Ahoj, dneska jenom rychlá zpráva. Máme hotový náš první merch. Dlouho jsme ho s velkem společně připravovali a vymýšleli, jak by první kusy mohly vypadat a tohle je finální výsledek. Počet kusů do Vánoc je limitovaný a nebudou se přidělávat další, minimálně ne do konce tohoto roku a do Vánoc, protože už jsme z tiskárny dostali informace, že další várka bude možná až někdy po novém roce. Pokud tedy chcete mít jistotu, že budete mít triko pod stromečkem, měli byste jednat rychle, aby se nestalo, že když si to rozmyslíte těsně před Vánoci, tak tam se potom reálně může stát, že už žádný trika nebudou. Takže pokud chcete, máte odkaz dole v popisku a... Můžete si je tam objednat. Zároveň se nám na Instagramu množí otázky, tak na ty nejčastější odpovím tady najednou v tomhle videu. Můžete zaplatit kartou přes internet, můžete zaplatit i převodem na účet a zároveň je možná i dobírka, to znamená platba hotově na místě. Jo? A balíky se posílají službou PPL. A zároveň to není úplně klasický merch, protože jsme nechtěli pouze jednoduše vzít naše logo a dát ho na triko s tím, že to bude jednoduchý youtuberský merch, ale chtěli jsme tomu dát trochu náš přesah a zároveň vám ukázat, jakým směrem chceme směřovat náš merch do budoucna. Chceme to mít spíše podobným stylem memes, které vás pobaví a zároveň tím podpoříte i naší tvorbu. Jo, to je i kvůli tomu, že jedna věc je pobavit a zároveň, aby to bylo nějakým způsobem stylový, proto ten nápis není přes celý triko, jo, takový ten zase Klasický merch, ale spíše menší nápis, který když si přečtete, tak vás pobaví, ale zároveň to úplně nebouchá do očí a můžete si ho vzít klidně do města ven. Zkrátka budete v tom vypadat cool a nebudete, nebude to nic, co je prostě na doma. Chtěl jsem udělat, aby se to normálně dalo vzít i do města. Odkaz na nákup merche máte teda v popisku, stačí kliknout na odkaz, kde už máte všechny potřebné informace. Doufám, že se vám trika budou líbit a pokud byste měli nějaký doplňující otázky, tak... Pište do komentářů, já budu na všechno odpovídat. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.